Ahoj, já jsem Pepa Dvořák a v pořadu Nebuď brouk vás provázím nástrahami na finančním trhu. V minulém díle jste viděli, jak šíleně může vypadat pokus o pořízení vlastního bydlení ve společnosti Ekonomické stavby. Pojďme si to připomenout. Jaký je váš měsíční čistý příjem a jaký je přítelčin čistý příjem? No, já fakturuju 65-70 tak měsíčně. Průměr bude tak 65. Do Ekonomických staveb jsem schválně přišel se vstupními parametry, podle kterých bych v žádné bance nedosáhl na hypoteční úvěr na svůj vybraný dům. Jejich specialista mě však tehdy přesvědčoval, že přímo v bance ověřil, že získat úvěr pro mě nebude žádný problém. Jak to vyšlo? Dobrý je to. Musíte mít příjem 24 603 korun. Následně po mně chtěl podepsat smlouvu se 170 tisícovou zálohou, z níž by v případě odstoupení bylo minimálně 60 tisíc nevratných. Jinými slovy, úvěr bych nikdy nezískal a hned bych přišel o 60 tisíc korun. Těch 170 tisíc se hradí do 30 dnů od podpisu smlouvy. Dnes se podíváme na konkurenci Ekonomických staveb společnost Kanaba. Bude to u ní lepší? Nebo to bude stejný průšvih? Dobrý den. Tak pojďme si projít ty domy. Mm-hmm. Jak velký mají být zhruba? Narazil na stránkách na, myslím, že tenhle. To je ten projekt roku. Romance roku 2016 a 2015 klasik. Jo, tak to byl tenhle. Jo, dobře, vyražme. Dorazil jsem do centra vzorových domů v Nehvizdech, kde se můžu rovnou na vysněné bydlení podívat. Vybral jsem si dům Romance v hodnotě 4,4 milionů korun. Cena teda vlastně vrchní stavby, to je ten dům, k tomu jsou teda základy, 300 tisíc a tady jsou ty příplatky, probarvení okem, střešní okno, je tady paket multimédia, to je vlastně roztahání internetu a TV přípojek do celého domu. OK, to zní dobře. Dům se mi líbí. Jaký by byl další postup teď? Další postup, tak abyste si zajistil financování toho. V zásadě objednáme studii toho domu, která je zdarma. Vyhotoví se během týdne zhruba. Tady máme zásadní rozdíl. Pán v Ekonomických stavbách se hned na první schůzce tvářil jako finanční expert, který ověřil moje možnosti přímo v bankovních kalkulačkách. Hned mi tvrdil, že úvěr dostanu. A jeho detaily dořešíme až po podpisu smlouvy s tou 170 tisícovou zálohou. V Kanabě naopak řešíme pouze otázky domu. Nikdo po mně žádnou smlouvu podepisovat nechce a na financování mi doporučí hypoteční specialistku, se kterou se mám sejít o 2 dny později. Ta schůzka páteční si myslím, že vám dá, že vám ta paní řekne zrovna, jestli si myslí, že to víte nebo ne. Jo, rozumím. Jo, takže už budete mít nějakou představu o tom, jak by to tak mohlo být. A hele, tak ona se možná nemusí nejdřív podepisovat smlouva s mastnou pokutou za odstoupení, jako tomu je v Ekonomických stavbách. Na ty prvé projektové činnosti u nás klient hradí vratnou zálohu na projektové činnosti ve výši 170 tisíc korun. Mm-hmm. Z toho se hradí tvorba a studie projektu inženýringu vyřízení stavebního povolení. Je to vratná záloha, protože my klientovi odečítáme z ceny domu, z ceny poslední etapy výstavby. Objednáme studii toho domu, která je zdarma, vyhotoví se během týdne zhruba. Tak pojďme na tu finanční schůzku. Schválně přicházím se stejně špatnými parametry, u kterých jsem si jist, že na vysněný dům by mi žádná banka nepůjčila. Příjem mám sice přes 60 tisíc, ale fakturuji. A moje přítelkyně má pouze dohodu o provedení práce. Jdete z Kanaby, takže jo. Vůbec jako začátek nevím nic, takže co jste vybral, co byste chtěl, zkuste mi to říct. No je tam jeden, ten stojí 4,4 v základu, po nějakých úpravách 4,8, je to nějaká romance, něco. Uh-huh. Tak na ten, kdyby to vyšlo, tak super, ale nevím, nedokážu říct, nevím, jak to jako vyjde, no. Pozemek, máte vlastní? Už nebo jo, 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 máme vlastní. Budete vstupovat do hypotéky sám nebo... S přítelkyní. Bonitu musíme jo, dát jo. Dohromady, abych se mohla... To je co? Bonita znamená vaše příjmy, jo, zaměstnání, osoba, člověk, cokoliv. Ne, v pořádku. Vy, když začneme u vás, zaměstnanec? No, já jako fakturuju, jsem ve spolupráci s jednou firmou a fakturují podle toho, co udělám, takže jakoby není to... Takže jste osovače. No, podnikám vlastně. Podnikáte. Jako,
budu potřebovat, abych vůbec mohla počítat. Buď jestli máte s sebou, což ale nemáte, protože tak jste připraveni nebyl. Proto jak jsem říkala, že posílám e-maily, aby se ty klienti připravili. Tak jde o to, že já potřebuji vidět to daňové přiznání za rok 2020. Já fakturu průměrně asi 65 tisíc nějak průměrno. Já vím, ale tyhle čísla takhle banka nebere. Aha. Takže abyste mi teda potvrdila, jestli to dostane nebo ne, tak musíte vidět ty daňovka, přesto nejde vlak. Přesto nejde vlak. Aha. A proč po mně nikdo v ekonomických stavbách žádný daňový přiznání nechtěl a stejně mi slibovali, že mi půjčí přes 4 miliony? No to je trochu zvláštní, ne? Slečna. Taky podniká a nebo je zaměstnanec? Ta má dohodu o pracovní činnosti. Dělá jako asistent prodeje. Dohoda provedení práce. To je rozdíl. Jo. Aha. A má třeba 15 tisíc má třeba. Já vám rozumím, ale pro hodně banky je to neuznatelný příjem. Aha. No tak to vypadá, že v kanabě se svými parametry neuspěju. A to je dobře. Z pohledu finančního poradce můžu potvrdit, že postup paní je správný. Tady evidentně dělají svoji práci poctivěji a nešlo jim jen o to za každou cenu se mnou podepsat smlouvu s mastným odstupným. Takže tady mám určitě mnohem lepší pocit. A opakuji svou radu z minule. Svoje možnosti financování si musíte ověřit vždycky ještě předtím, než podepíšete jakoukoliv smlouvu s plněním. Buď můžete jít přímo do banky, nebo oslovit nějakého finančního poradce, který není přímo spojený s prodejem nemovitosti. Pokud byste žádného neznali, je tu partner našeho pořadu Zaloto, který vás propojí s těmi nejlépe hodnocenými z celého Česka. Zjištění vašich možností si můžete udělat ještě předtím, než si dům začnete vybírat. Banka nejdříve na základě žádosti prověří vaši bankovní historii. Následně posoudí vaše příjmy dle doložených podkladů, jako je daňové přiznání, potvrzení o příjmu a jiné. Takový proces nemusí zabrat více než 3 dny. Získání hypotéky vám tím negarantují, ale určitě budete na hledání nemovitosti lépe připraveni. V některých případech zvládnete před podpisem všech možných smluv provést i odhad nemovitosti, kterým vám banka potvrdí, že nemovitost je vhodná k zástavě. Nebo se dá taky do smluv zahrnout doložka odstoupení pro případy, kdy odhad dopadne špatně. To je ta úplně nejlepší varianta. Odebírejte náš pořad a do komentářů mi napište vaše zkušenosti s pořízením bydlení. Příště se zaměříme na investice. Mějte se fajn a pamatujte, nebuďte broke.